vám všem za to, že jste nás tady přijali. Velké poděkování tam těm dvou lidem. Vlastně díky nim jsme poznali Lomnici. Protože já jsem se tady, dozvěděl zákulisí, že jsme se poznali v Luhačovici v roce 2004. A tam jsou... takže to je jedna věc. A druhá věc ještě. Odvojení do světa. Vy jste ze Slavičína a ve Slavičíně mám jednoho kamaráda, který se jmenuje Petr Koseček. A on má manželku tady od vás. V Lomnice. A její tatínek se jmenuje Pepa Kolášek údajně, ten manželky. Bohužel teďka si odskočil na pivo, říká. No. Když vidíte, jak stáhneme,
Graz. Jo! Va, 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 va